Ahoj, děti! Pojďme na straně 29, nadepsané B13, pokračovat druhým cvičením. Jednoduché zadání, prosím, přečtěte. Spočítej a napiš. No, ale jednoduché zadání, tohle by ale mohlo udělat trošku problém. Co to znamená počítat o tři více a tady doplňovat do té tabulky? Tak, v minulém cvičení jsme si ukazovali, že o více znamená přičítat plus a o 3 více plus 3. Takže já mám 5 a chci vědět, kolik je o 3 více. Takže přičtu 3 rovná se 8. 10 a kolik je o 3 více? Plus 3 rovná se 13. 12. A kolik je o 3 více? 12 plus 3 rovná se jasný 15. A o 3 více než 11 je 11 plus 3 rovná se 14. No, ty příklady se tam nepíší, ale kdyby to někomu pomohlo, tak si je tam klidně napište. Mělo by to být v hlavě, takže zkusíme druhý sloupeček. O více, o jednu více. Budeme dělat co? Přičítat jednu. Takže 12, o jednu více. 12 plus 1 rovná se. Jasný. O jednu více než 14 je. Ano, plus 1 rovná se 15. O jednu více než 2. Jasný, 3, protože 2 plus 1 rovná se 3. O jednu více než 13 rovná se 14. Tak to byla taková ukázka. A teďka další dva sloupečky už úplně samostatně. Přerušte si video, vypočítejte a potom si to porovnáme. Tak vypočítáno, sliboval jsem porovnání. Tak tohle je trošku moc veliké, tak to zmenšíme, porovnáme ty první dva sloupečky, 8, 13, 15, 14, ano, 13, 15, 3, 14, výborně. A teďka ve třetím sloupečku, o 5 více, co jste dělali, plus 5, 2 plus 5 rovná se 7, takže o 5 více, 7, 15, 9, 8. O 4 více, co jste dělali? Plus 4. O 4 větší než 11. 11 plus 4 rovná se 15. A další výsledky. 9, 4, 14. Máte? Skvělá práce. Takže si myslím, že už víte, co znamená o více.